Dobré ráno, ještě jednou. Tak my jsme po snídani a začíná chatová celodenní olympiáda. První disciplína je doběhní k popelnicím. Ale protože já odmítám tady běhat v tomhle vedru, tak jsem vzala pytel z odpadky a k popelnicím jdu. A to bude důkaz, že jsem tam byla, protože přece nebudu pytel vyhazovat tady do křoví. Jinak jsem asistentka ředitelky závodu, celé olympiády vlastně, a budu kontrolovat další věci. A všechno vymysleli holky, já tam mám jednu disciplínu, teda jsem vymyslela já, a jinak děti vymýšlely. Tak já vám když tak potom udělám shrnutí celé naší olympiády. Jinak je vedro, už teď se zadýchávám do tady toho kopce, protože chata je v údolí a popelnice jsou na kopci. Proto jsem odmítla k popelnicím běžet. Úkol splněn a já se vracím dolů. Jinak tady to jsou popelnice pro celou tu chatovou osadu. A pak ještě ve vesnici jsou popelnice na tříděný odpad. Olympiáda začíná. Tak pozor. Startovní náramek dostávám. A víš, že mám byt číslo 7 a tady jsem sedmička, to je super. Yeah. Krása. Ty. 2, 1, teď! Ty brďo, stejno jde, stejno pěkně, pěkně. A první závodník doběhl. Takže začíná další kategorie petanque hod na přesnost s kovovými koulemi. A začíná tentokrát nejmladší, tak jdeme na to. Můžeš nejdřív teda si udělat zkušební, jo? A změří, moje ředitelka měří a kolik? 63. No tak, Máťa nastavil tu hranici. No, myslím, že si pokořila svého bratra, tak si to změř a já to natočím jako důkaz, že jsi to změřila dobře. Tak. A zapíšeme Johance 27. Sakra. Technika skvělá, ale vzdálenost trošku pokulhává. To se mi to kecá, za chvilku půjdu já. O, dobře! Tak pozor, pozor, děda přijel na poslední chvíli a tady nám rozdrtil rekord 7 cm. Prvek, jeden bod. Ten, který má nějaký handicap a nemůže to dělat, tak si vymyslí nějakou jinou činnost, kterou... Cvik, kterou mu ostatní schválí a on ji potom provede a za to dostane ten bod. A co se dělá? Takže dělá se kotol vpřed, kotol vzad, most z leže, protože jediná, která umí most dostat, je Monika, přesah nebo mínus. Co to je přesah? Že si na schod půjdeš a kolik akoby máš Ježíš. Pod nohy a nebo mínus. Počkej, já tomu nerozumím. Takhle. Jo, takhle, jo, jasně, už to už vím. Holubičku. Ano. Na obou. A všechno bude jakoby, že tam musíš třeba nějakou dobu vydržet. Holubička na obou nohách, na jedný, ne? No na jedný, ale pak zase na druhý. Jo, takhle. Jo. Potom. Já jsem se říká, co je to za holubičku na obou nohách. Potom bude ještě hvězda. A to je vše. Jo. A místo hvězdy a toho tomu, jsou tam ty alternace svíčka a stůl. A stůl, a když ani to ten člověk nezvládne, tak si musí něco vymyslet. Aby nám něco neruplo. No, všichni, asi všichni. No, mami, ty jsi dělal kdy? Tak jako to, jo! A dozadu, dozadu. A neměli jsme svičit ve stínu. Jo! No zkus, most. Tak co uděláš. Ale on to zvládne, všichni to zvládli. Tři, jo! Jo! A nemluv při tom. To je taky možná. Tak a taky jdeš na poslední schod asi, ne? Ne, já přesah dám. No? Čo, no. Asi na poslední, nohy, no. Trejda, musíš nohy k sobě. Taky to ze zadu. Taky to, no. Nohy k sobě. To já nebudu mít ani do toho. Já, aspoň pár centimetříků. Jeden a půl. Já. Jeden, no. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ne. A druhá noha. 1, 2, 3, 4, 5. Strejdo, dáš hvězdu? Zkusí. Zkusí, jinak uděláš. Mamka taky nevěděla, jak jí dala krásně. Já. Tak.
Jo! Bo ty děláš na druhou stranu, vi? Snad dám ještě. Pěkně. Máš druhý pokus. Dobře, pojď, druhý pokus. To musím dát, já. Musíš dát tu hlavu bokem. Musíš. Dobrý! Co je tam dál? To je most. Ne, přesah ne. Ne, most. Most, most. Most byl druhý? Hmm. Jo, můžeš ze zhora klidně. Ne, já to nebudu tady kazit. Most, to je horší než ze zhora. Pěkně, hezky. A neklouže to? Ne. Teď je tam přesah. Přesah? Může teď papis. Takže do mě pazní. Ježišmarja, já to zase musím. Jdeš taky na druhé, jo? No. Čtyři. Dejchá. Deset. Ještě. Dejchá. Jedenáct. Vyplatí. Holubička? Jo, pět a pět. To vypadá nejhůř. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A, dobrý. Tady třeba rozdrcená pata a druhý hůř. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. To je poslední hvězda. Hvězda. Já nevím, jsem nedělala už 100 let. Můžeš jí zkusit a když tak dáš svíčku. Jo, dobrý. Jo, to se počítá. Tak jo. Jsem nějaká zadýchaná. 4, 5, 5. Hala, tato! Hala už ráno. Pozor, pozor. Jo. Jo, dobrý. Ne, to uznáme, já bych to uznala. Ještě není, já budu počítat. 1, 2, 3, 4 a špičička, dobrý. No. Tak, můžem na druhou. Jeden, dva, tři, čtyři. Tři, dva, jedna, start. Jedu, jedu, jedu. To je hustý. Ty dává velký kroky. Jsme to právě, no. Nahoru, bez držení, jasně. Takhle, dědo, chápeš? Takhle, jo? Jo. Jasně. Tři hlachůze. Makej. Makej, makej, makej. A otočka. 26,96. To je nespravedlivý. A jedna, start. Bratr nasadil, tak musí ho dohnat. Baletka. Ale jako každý spadnutí by se pekelně vymstilo. Jo, to jo. Ještě než bys to sebral, ještě by se ti připsali. Takhle se dědo překračuje, rozumíš, já jo? Já jsem taky takhle překračil. Nej. Jede, jede, jede! A otočka! 25,31. Skokán, žába! Jo! Stejno, hele. Asi jo. Tak si to jdeš měřit? To změř. Ne, teď, teď. Ukáž, ještě. Martine, pasovaný na pomocného měřiče. 189. Přeskočil. A teď Martin. Ne, přeskočil. Sebe přeskočil, svoji lišku. Počkej. Jo. Tak. Lžíci možná odstraňte kousek, nebo ne? Jo. Připravit, pozor. Ne, přeskočila. Hezky. Já jsem se skočila doslova do písmene. No, ty máš 160 už, ne? 159. Já jsem začala 158. Připravit, pozor. Chceš taky pokus jeden? To jsem zvědavá, Jestli metr stačí. To taky přeskočíš. Nestačí. No, nestačí. Já jsem to říkala, dědo, přines pásmovej. 210. A je poslední věc na hmat. Jo, všechny věci byly od dva zatím. Já, podáváme dál. Takže budeme očuchávat a budete se snažit zjistit, co vám dávám k nosu, jo?
Jdeme na jídlo, ochutnávačky, chutě a vždycky se vám řeknu, až potom to bude. Takže ten kaviár. Ano, ano, bude i kaviár. Konečně tak. Už je další vodu. A počkej, no a teď poprosím Johanku, aby přinesla tu vyhodnocovací tabulku a vyhodnotí si to. Nenadržuju, ale prostě je dobré. První mám napsáno babi. Tak to máš už hnedka špatně, on tam má napsáno Martin. Ne, tak čtí Martin. Já mám napsáno já? Já mám napsáno Martin, mistr vrchlabí. První je Víčko. Máte všichni Víčko, tak, si, Víčko, tak Johanko, tak piš body. Já mám zátka od minerálky. To je taky dobře. Teď se všichni mají Víčko? Jo. Co tam máš dalšího, Marti? Otvírák. Já taky. Otvírák na flašku. Otvírák na flašku. Máte všichni otvírák? No, máš všichni. Ano, otvírák. Hele, Johanko, nebo si píš jenom, kdo nemá, jako, ať to urychlíme. To je dobrý. Dobře. Všichni jsou taky udavili. Tak, Martinko. Prasátko na petank. Počkej, ne, tak to ne, tak to jsem si nevšimla, pozor, nebylo to prasátko, kdo má jiný, ty? Já mám jiný. Tak říkej. Ořech. Ano, ano. Jaký ořech, ořech, to bylo. Tak ano, mám, takže Martin, Martin má nulu. Já mám bramboru. Já mám ořech. Kdo má ořech, se přihlásí? Já mám ořech. Jo, on to byl ještě, jasně. No, no, no. A mě tam přišly divný ty šťopičky. No, to je přívěsek Eiffelovka, ano, to bylo to jako jedno. Ano, no, máte Eiffelovku všichni? Eiffelovka na všichni. Tak, a okay. Poslední? A poslední byl taky jednoduchý. No bonbon, ne? Bonbon. Máte všichni bonbon? Já mám cukrový. Obal s karamelkou. Ale cukrový, cukrový je... Je to cukrátko. Cukrátko uznáme. Štučich? Ano. Klasnice? Ano, droždí. Nebo droždí, to se dá říct obě. Je napsala sireček. Tak takže kdo nemá kvasnice, nebo droždí, to je jedno. Tak jenom andul, ne. Mhm. Cibule? Kdo má druhou cibuli? Posklá cibule. Nemám cibuli, paži, já jsem nevěděla. Já jsem původně myslel, no, že jo, pak jsem napsala pažitka. Identifikovat, já mám pažitku. Vůbec mi nenapadlo to slovo. Cibule je dobře, počuji, tak si to... Kdo má cibuli? Já nemám. Jenom dva. Tak, co máš dalšího, Marti? Kafíčko, mňam, mňam. Stačila káva. Všichni, to mají všichni. Opražený kafe, no? No, opražený, no. Tak jo, další. Pomeranč. Oranžovej pomeranč. Ale Kuba si to fakt vzal od toho docela důkladně. Já mám všechno od vás. Všechno. Tak to říkal. Tvůj seznam si taky vyfotím. A poslední. Já mám z kokořice. Kdo má z kořici? Všichni máme. Všichni. Kořice. Kořici mají všichni. Tak si udělej čárky. Tak. Jakou jsi měl? Vysypanou. Ale on fakt je dobrý. Když odvl, tak odvl. Vostružina. Jasná vostružina. Vostružina. A byla z mojí zahrádky, ano, nebo ne? Ano, byla z tvojí zahrádky. Já jsem hodně poznám. Byla z tvojí zahrádky. Tak. Si právě taky říkala, to určitě není planý. Sýr Gouda z Globusu. Ano. Všichni mají ostružinu. Jo, dobrý. Všichni? Já to nestíhám. Vidíme. Jsi strašně rychlý. No tak si to chci zapisovat sama. Já jsem ti říkala, dělej čárky. No, ale byla dělá jedničky. Tak. Tak, co máme dalšího? Sýr Gouda. Sýr Gouda. Stačilo napsat sýr. Sýr. Jo, tak jasně. Sklá Gouda. Když tam budu psát Goudu, to by mělo. Teď sklá. Můžu dál? Ano. Pomeranč. Máte všichni? Pomeranč. Vyfiletovaný pomeranč. Vyfiletovaný. Já mám mandarinku. No, tak nemáš bod. Tejný mezi, že nebyl. Prostě ne, přeští to po... No co no, no paprika mdlé chuti. Jasně, tady jako já jsem těšil na ostrá paprika, jestli tam najdu aspoň. A ne, to se nedalo, no. To jsem nechtěl. Ale jiná paprika. No. Kdo nemá papriku? Všichni máte papriku, jo. A poslední? No a vlašský ořech. Jasně. Vlašský ořech. Tam jsou dvě vole. Dvě vole. No. Tak jo, tak já vám děkuju. Jo, ten tvůj namočený. Já jsem myslela, jak to připravím důkladněji, ale jak to pak byl rychlej pres. Ale i tak doufám, že se vám moje hra líbila. Krásná, kdyby se zeptali na začátku, co nám řekl, že budu 15. My jsme nepochybovali, Kubo. Já mám taky jedno. Tomu se říká, Máťo, jak? Nožičky, jo. Ty brďo, Marti, dobrý. Tak holky trénujou. Holky trénují nožičky. Dobrý, dva. Můžu dělat každý dvě? Jo, můžeš, můžeš. Jedna, zapiš. Počkat, moment. A teď ze země, Marti.
Jeden? Jedna, dva. Ah, zase jeden. Tak vítězím nad tačkou. Takže jedna? Jo. Jedna, tři, Babi podává. Tři. Co zachránil. Takže... No, tak kolikrát? Ne, ty jdeš teprve teď? Tak. No, počkej. Máš jeden pokus, takže... Jeden pokus, takže se to musím dobře nadhodit. Jo. Takže volejbalisti s jedním pokusem. Můžu, jo. Nedávaj si tak velký, dobře ti radím. Kuba šel dělat houby? Mhm. Jo, 27. To zase není tak moc. Nebyl na vojně. A míříš no. Tím oranžovým bodem prostě mezi mířidlama. Ale zelený bod ještě. Do toho. Moni, děda byl na vojně. Marti, já mám 18 a jenom náhodou, protože jsem ta třetí mi ujela. Takže ne, že budeš lepší než já, zatím jsem nejlepší. Jo, to víš, střední škola, to je základ. Těším se, že vypadnu ve čtvrtfinále. Ty jsi udělal plagát? No. Ten jsem nějak přehlídla. Promiň. Tak se musíme střihnout, kdo bude podávat? Já ne. Nevím, jak se... Mladší. Máma začíná vře dáma. To chceš zapravit. 6-5. Ještě jednou podávat. 7-5. Martin podává. 8-5. Prosím, vyhraj, já si chce obejít ve finále. 5-2. No to nevím. Já fandím babičce. Pardon. Já novej. Taky. To je opakování. Novej. Není to zkažení? Ne. Ne, je to ne. Opakování. Je to opakování. 5-2. Takový jsou pravidla. Teď jsem učil. 6-2. Babi, pojď! No, 6-1. To nebylo fér. Takovýhle hráč, když si mohl ty prasota... 2-6. Je dusno, no. To snad pravilno. Hele, musím říct, že teď se hraje o třetí místo. Tak. Martin a Babi. Tak já to dopíšu pořadí a... Takhle můžem? Ne. Ona rozhoduje, Matý se to dělá. Podání se chce pinkat a já jsem si pinkul jednou a jsem dobře. Mě to bolí. 1-0 pro Martina. No, hurá. 3. Ty, já vy jste... Jedna. Když podávám i po těch druhých pokud... No, chlapí. 6-4. Ty, já, Marti. Mamka ti šlape na paty. Houby! Ale bylo to vyrovnaný, skvělý! To neruš, tady se teďka hraje utkání. No vidíš! No vidím. 1-0. Mě padají ruce! Jo, mě taky bolely ruce. Já jsem utuhnout ruce úplně. 1-5. No, když vypíkáš dlouho, tak to není kvůli tomu, že už je... Využívám zpomalených záběrů, abych zase vyzdvihla to, jak skvělá to byla akce. Když vezmu v potaz, že fakt bylo vedro, dusno a přesto panovala pořád úplně skvělá nálada, všichni se zúčastnili a byla u toho hrozná sranda. Tohle to opravdu jen tak někde nezažijete a já jsem byla moc ráda, že jsem mohla být součástí. A užila jsem si to úplně stejně jako všichni ostatní a už se těším na originální Ondřejovskou olympiádu 2024. A za tyhle zpomalený záběry děkuji Martinovi. PS, pingpong jsem hrála naposledy na základce, no možná jednou na střední. A myslím, že je to vidět v mém postoji i držení pálky, takže mě omluvte. Ale pozor, neskončila jsem poslední. Stupeň vítězů. Takže na třetím místě se umístil Luboš Střelec.
handicapem. Dobroš. Na místě se umístil. Martin suverénně v prvním místě se umístil Kuba Kraft. Rybony šílí. Zamáčkla jsem. To je dobrý. Tak. Nemusím tam lézt. Tak skončila olympiáda. A byla jsem na, myslím, 6. místě. Z 9, jo, to je jako dobrý. A jsem to nahnala střelbou a nevím čím ještě. No a všichni jsme ale byli první. To tak bylo vymyšlený, protože první ve své kategorii. Každý měl svoji kategorii. I já. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.